že před 20 lety došlo k dohodě mezi armádou České republiky a církví, kdy se dohodlo, že armáda České republiky bude mít svou vlastní duchovní službu. Když jsem se seznamovala s celou historií duchovní služby, vojenskými kapany, kolik jich máme, z jakých jsou církví, co dělají, tak pro mě je naprosto neuvěřitelné, že vojenský kaplan, který je součástí naší armády, podléhá zákonu o vojácích z povolání, má stejný institut jako každý jiný voják. To znamená, není to pouze duchovní člověk, ale je to i voják. A tento voják pomáhá našim vojákům, dovolte mi sdělit těm našim vojákům ve zbrani, aby jim pomohl najít klid, a to ať už na našich jednotkách, v praporech nebo v zahraničních misích. My jsme dnes otevřeli výstavu 20 let duchovní služby armády České republiky. Nechtěli jsme jenom ukázat těch 20 let, ale chtěli jsme ukázat hlubší historii, hlubší historickou sondu od roku 1918, ukázat, jak vojenští kaplani fungovali v těch jednotlivých etapách historie Československé armády. Takže mapujeme historii od roku 1918 až do současnosti. Myslím si, že tak, jak už to tady zaznělo i z úst paní ministryně obrany, vojenský kaplan spadá pod zákon o vojácích z povolání. To znamená, že plnohodnotným vojákem musí plnit všechny požadavky, úkoly, které jsou kladeny na vojáka. Samozřejmě, že jsme specifickou službou, kdy některé ty věci, které jsou spojené činností se zbraní, se nás netýkají, protože spadáme pod kompetenci ženevských úmluv. Další důležitou rolí je, že vojenští kaplani doprovázejí české vojáky do zahraničních operací a je potřeba, aby na tuto službu i na toto prostředí byli plnohodnotně připraveni. Další nedílnou součástí služby vojenských kaplanů jsou etické semináře, které máme pro každého člověka, který nastupuje do armády České republiky, a v průběhu služby vojáka stále je provázíme těmi etickými semináři a snažíme se ve vojácích vyvolat určité ty etické hodnoty i důležité hodnoty, které se týkají vojáka. V 16 hodin ve vojenském kostele svatého Jana Nepomuckého začne ekumenická bohoslužba, která bude vlastně k těm 20 letům duchovní služby armády České republiky. Je to bohoslužba, při které zazní texty z Písma svatého, z vojenské Bible, a zároveň tam zazní také modlitby za mír a modlitby za padlé a zemřelé, které jsou charakteristické pro vojenské kaplany, a my se je vždy modlíme při významných událostech, při významných okamžicích, kdy se armáda střetává ve vojenském kostele. Jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pán s vámi, i s tebou. Vážená paní ministrině, vážený pane náčelníku generálního štábu, vážený předsedo České biskupské konference, vážený místopředsedo Ekumenické rady církví, vážení představitelé církví, paní generálové, vojáci, váleční veteráni, vzácní hosté, vojenští kaplani. Vítám vás ve vojenském kostele svatého Jana Nepomuckého v Praze. V těchto dnech si připomínáme 20 let od obnovení duchovní služby v rezortu obrany a ustanovení duchovní služby armády České republiky. Při této příležitosti společně konáme slavnostní ekumenickou bohoslužbu. Celé dnešní odpoledne počínaje vernisáží výstavy o duchovní službě a nyní bohoslužbou chtějí křesťanské církve ukázat mimořádnou ekumenickou spolupráci, kterou konají v duchovní oblasti v armádě. Naši předchůdci v
této službě měli odlišné podmínky, žili v odlišné situaci. Spojuje nás však celá jistě láska k vlasti, bratrská solidarita s těmi, kteří jí slouží. Tak jako naši předchůdci, snažíme se i my, vojenští kaplani, přinášet nepostradatelný hodnotový základ pro službu, která nasazení a oběť pro vlast a pro druhé nezbytně potřebuje.